Čus, já jsem zpátky s novým videem a dneska to bude po dlouhý době zase jednou na dirťáku. Je to v podstatě 3 měsíce od mojí operace klíční kosti a konečně jsem dostal zelenou doktora, takže jsem zpátky na kole, mám z toho velkou radost. Dneska jsem tady s Teodorem Kováčem, Kubou Melicharem a jsme v Králově dvoře, kde je tady ten krásnej, úplně z brusu novej pump track, takže koukneme tady na to a možná potom pojedeme ještě na nějaký další místa, takže dneska super den, zpátky na dirťáku, jdem na to. Hele, tady je jedna taková nejdelší rovinka, která začíná tím step-upem, potom je to nějakých 9 boulí, takže to si říká o manuál, klasicky. Ty vole! Shitty. Dominanta tady toho pump tracku jsou samozřejmě ty 3 lavice za sebou, takže pojezdíme trošku to a tohle co si samozřejmě žádá nějaký triky. Co se týče nějakých transferů, tak úplně moc toho tady není. Vlastně jediný, který je opravdu dobrý, je tady z této klopenky do toho odrazu vlastně toho step-upu a obráceně, takže dáme aspoň tohle se teďka. Okay. Ještě godina roverová. Debile! Krása. Dobrý, no. Pane Vence, můžete tak lehko začít jezdit na kole. Co musíme dočít znovu? Tadá! Smus. Přesunuli jsme se na druhý spot dnešního dne a to je druhý pump track, který vyrost teďka nedávno tady v Čestlicích, takže je to opravdu těsně za hranicí Prahy, je to hnedka vedle Makra v takovém parčíku a je to tady moc pěkný, takže jsem na to zvědavý, jak se tady bude jezdit. Každopádně mám hroznou radost, že jsem zpátky na kole, už mi to fakt chybělo a dneska ten den je naprosto skvělý, takže těším se na ježdění tady na tom druhém spotu, pojďme se na to mrknout.
Jo, je to dlouhý teda. A tady ve prostřed toho okruhu jsou klasický dvě klopky k sobě, které docela pěkně vybízejí k takovému transferu, dá se rozjet tamhle z vršku té klopenky. No a potom se to dá ještě napojit do dalšího takového malého transferku, buď to do toho malého pump tracku, nebo tam do té boule, takže to je docela pěkná lajna, takže tohle to teďka vyzkoušíme. Jo! Hele, našel jsem si tady takovou lineu 3 transferů za sebou, vlastně tady z té boule do klopenky, potom z toho kraje vlastně do té velké klopky a z té potom do toho malého okruhu. Není to úplně nejjednodušší to do sebe jakoby napojit a vychytat ty rychlosti, ale myslím si, že to bude fungovat a myslím, že tohle je docela zajímavá taková linička, tak pojďme to zkusit tady. Ale vy, co sledujete moje videa pravidelně, tak asi víte, co se chystá a myslím, že tahle klopenka je na to úplně ideální. No ale původně jsem to neměl v plánu, ale zase na druhou stranu, co by to bylo za video z pump tracku, kdyby tam nebyl aspoň jeden ten miniflip. Takže tady tohle byl super spot, jsem rád, že to padlo a je to taky první backflip, který jsem vlastně udělal po tom zranění, takže mám z toho vlastně docela radost tentokrát. Jo, hele, to už bude pro dnešek pomalu všechno. Pro mě dneska po dlouhý době první takový větší ježdění na dirťáku, takže mám z toho velkou radost. Díky moc Teovi s Kubou, se kterými jsem dneska jezdil, bylo to fakt parádní. Dneska dva nový pump tracky, které jsou vlastně v blízkosti Prahy, takže pokud jste z okolí, určitě doporučuji vyzkoušet, stojí to za to. No a já doufám, že teďka v blízké budoucnosti budou zase vycházet videa trošku víc a že budu střídat kola a uvidíme, co teďka bude v plánu. Tak jo, hele, to už je úplně všechno. Doufám, že vás to bavilo. Mějte se pěkně a čus!